již v šerém dávno věku byly ženy otrokyněmi. Temný středověk nás učinil nevolnicemi, ale dnes v nové době, osvícené duchem rovnosti, voláme po spravedlnosti. Ale jako bychom házeli hrát na zeď. Marno, všem marno. A co pak my nedovedeme čelit mužskému sobectví, které nám bere možnost, abychom se mohli vdát? Historické tribuny vám slavnostně prohlašují, že budou-li muži sobci, budeme my ženy sobky! Jednomyslné shromáždění. Na krásná slova naší milé slečny předsedkyně, dovolte mě jako tajemníku Ligy probouzejících se žen, abych poděkoval a proto provolávám hřímavé rukulívám! Ruce nelíbejte! Sežeňte nám ženichy! Dárným opatřením má být pomoženo nejen státu a jeho financím, ale hlavně má být očiněna pravěká křivda páchaná na nás, svobodných ženách bezbraných. Nechci být špatným prorokem, ale zákon už visí ve vzduchu. Nadarmo se neříká, s odpuštěním spanilé, že to tak řeknu, Hannibal ante portas, hamba mužům před branami manželství!